jsem to. A tuhle nohu si dělám do kuče. Co jsi za stát? Co jsi za stát? A kde to je? Kde to je? Čertový ostrovy, ne? A kde to je? U Jižní Ameriky. To jste vy? Ale on říká tohle. U Afriky. U Afriky dole. Jdeme, jdeme. A jak se jmenuje váš prezident? Lucifer. Nevím, jestli úplně pochopal, že máš mělčí. No, závodit čestně a s plných sil v duchu fair play. Tak se budeme. Slavnostně slibuji za všechny rozhodčí, že budeme rozhodovat čestně a v duchu fair play. Tak slibuji. Půjdou na závodu na člunkový běh. Přidejte, přidejte. Chceme být nejlepší, se to vyhrá, tak rychle přidej. Nesej se a přidej. Ne, sakra! 26, 27, 27. Chcete být rychlý, vyhrát chcete! Babi jak! Pojď, pojď, Maxi, pojď, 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 poběž, poběž!
Maxe. Jaký to bylo, Maxi? Ne. Dá. Ale stojte tam za tou bránou. Zlání je pravý. Je pravý. To není dobrý postavit. A to jako myslíš, že jsem jako holka nebo co? Ty jsi blíž jako ty malý, ne?